Ľudia, dneska budeme dělat akoby Vánoce s celou tohle a rodinkou, takže môžeme ísť na to. Hele, mami, tak ako snad natreš mi to ako džemem, nebo co? Než ti to natre táta, protože ja to ani tak dobře neumím. Táto, natřeš mi to, jojo, děkuji. Brácho, tak co myslíš? Zlobil si? Nebo ne? Nejako dúfam, že ne. Tak uvidíme. Tak co, brácho, jdeme? A nebo ještě se bojíš, jestli jsi zlobil? Klidně pojďme. Já se nebojím, jenom ty se možná bojíš. Nebrč. Tak co, děti, jdeme? Klidně, tak jdeme. Tak si pootvírejte dárky. Tak tu. To mělo být asi pro mámu. Tady. Tohle by mělo být asi pro mámu. To dáme semka. Ako fakt? Myslíte to vážně? Jo, tak děkuji. Jsem chtěla. Děkuji. Další květy pro mámu. To je asi jenom plišák, ne? OK. Dokonce vydává zvuky. Jo, ceruška. Tak teďka jdu já. To mělo být pro tebe, ne snad. Okulára jsem já nechtěl. Jo, tak to mi sluší. To pro mě, no, to je pro tebe snad. Jo, to je pro mě. Aha, tak to je asi pro mě na Velikonoce. Jo, tak děkuji. Dobrý. To je asi pro mámu a pro otce. Ručníky, OK. To je dobrý. Malý stromek. Jo. To je asi pro mě, takhle. Hele, to je tady. Na ozdobu. Tady. OK. Taky na ozdobu. Bum. Peněženka. Super. Je plišáček. To je pro malého. To je pro báchu. Pro bráchu. Je pro mě. Děkuji. Protože já to mám dnes strašně moc. Hej, tak jako neber si všechno. Dobrý plišáček. To je snad pro mě. Ne? Jo, to pro mě. Tričko, super. Já dneska dostávám jenom trička. Jak je to možný? To je pro tátu. Alebo pro tebe vlastně. Jo, pro baráku. Či tady poslední dárek. A to je pro bráchu. Samozřejmě. Tak podle mě je Vánoce krásný. Tak zlato, já jsem dostala květiny a ty jsi dostal snad co? Já jsem nedostal skoro nic. Vlastně nic. Jenom ručníky. Jo, brácho.
tak si toho dostal málo, takže si možná trochu i zlobil. Ne, Žíka, ne. Dostal si toho málo, zlobil si, zlobil. Haha, zlobil, haha. Počkej si na Veľkonoce, to uvidíš. Na tebe hodím hrnec plnej studený vody. Máš sa na co tešiť. O pár dní později, kde už byly Velikonoce. Hej, živý ryby. No poď. A teraz poď do sprchy. A ešte labóry. Chlapci, prineste labóry. Počkaj, ešte mamu. Maminko. Ja som celá mokrá. Čo ste to urobili? Však mám ešte na sebe okuliare. Dobre, vyčistím si ich. Dobre. A teraz segru. Segričko. Segro, pojď sem. Něco se stalo. Jojodu. No co je? Nic se nestalo. Ťaj do prdele, ja už som celá mokrá. Ale moja milá, ideš ešte do sprchy. No, opováž sa. Aspoň som sa prezliekla. Mamo, aj ty ideš do sprchy. Jojo, první ide segra. No, tak jdeme. No, na čo čakáš? Padaj tam. Pomoc, to je studená, hej. A teraz jde máma. Chod dole okuliare. Jdeme. No aspoň mne dali trošku teplejšiu. Brácho, kvôli tebe sem celá mokrá. Ses úplne zbláznil, brácho. Aj, dobre. No tak polievačka si mohla skončiť, nie? Počkať. Mohla by ešte prísť sestranica a také niekto. No co je? Proč ste me sem privolali? Ču sestranicu? Tak co, jak polívačka? Dobrý? Jojo, akoby v pohode. No a proč teda ste mne sem privolali, nebo co? No, aby sme ťa mohli hodiť do sprchy. A tak do prdele. No tak ja, no. No, dobre. Ja to je studená do prdele, No a od toto video je konca. Čusky, zatiaľ.